A hele, Kristus Pán nám konečně procitl. Už jsem chtěla volat koronera. Promiň. Nějak se mi špatně spalo, zlato. Mně taky. Mlel si sebou celou noc. Tak jo, co si proved? Jsem jenom šťastný. Ještě aby ne, panáčku. Přemýšlel jsem... Vážně? To zavolám do novin. Že bychom si mohli všichni vyrazit na pobřeží. Vážně? Nemusíš do práce? S Pauly jsme si přišli na nějaký prachy. Ha, konečně mu vyšel jeden z jeho praštěných nápadů? Něco takovýho. Zbal nějaký věci, zajdu za Paulím a pak vás vyzvednu. Co mi to tajíš, Tommy? Nic. Jasně, s Paulím jste najednou zbohatli a teď chceš na pár dní zmizet z města. To mi nesedí. Jaký smysl mají prachy, když je nemůžeš utratit? O to nejde. Hýbeš se. Dokonce i když jenom stojíš. Jsi z něčeho nervózní. A nejspíš nevíš z čeho. To bude ono. Tak na to radši přijď dřív, než se k Paulínu dostaneš. Jen pro případ, že bys byl nervózní z něho. Ha, Paul je v cajku, o to se neboj. Tak za chvíli tě tu čekám. Thank you.
naboural prase na háku. S touhle čtvrtí to jde z kopce. Co se stalo s těmi? Včera ten kravál? Ne, byl jsem na noční. Ten chlap nad náma dělal strašný bordel. Tauli? Pane Bože. Pauli? Same? To jsem já. Tom. Kde je Pauli? Pauli je mrtvý. Dívám se na ně, leží tu na chodbě. Dvě díry v hlavě. Pane Bože, já chtěl jsem ho varovat. Před čím? Kriste, pane, dlužím vám svůj život, dokonce třikrát. Varovat před čím, Same? Před Salierim. Dozvěděl se o té vaší vance. Jsi v průsadu, Tome, musíš zmizet. Dobře. Ale potřebuji nějaký prachy, abych mohl s holkama vypadnout. Seženeš je? Jasně, pro tebe cokoliv. Mám přijít k Paulímu? Ne, tady zůstat nemůžu. Sejdeme se v městské galerii. Jo, dobře. A drž se při zemi, Tome. Tak zatím. A... díky, Same. Já svý dluhy vždycky platím, Tome. To přece víš. Pauli. Musím jít. Je mi líto. Zavolám policajty. Tohle se mi nelíbí. Někdo říkal, že to byly výstřely? Ani se nehni, Tome. Do prdele. Ahoj, Tome. Same? Co to má znamenat? S Paulím
Mě to děláte těžký. To vím, Same. A mrzí mě to, ale potřebuju zmizet z města. Pomůžeš mi nebo ne? A už to děláš zase. Nutíš mě volit mezi přáteli a rodinou. Tady máš, co zhledal u Paulího. Svůj podíl. Víc, než si zasloužíš. Same, ty jsi ho zabil. Ty jsi zabil Paulího. Ne, Paulí se zabil sám. Vypadáš, že tě to vzalo. Mám prostě dobrou náladu. S Donem si teď skvěle rozumíme. Stoupám nahoru. A právě jsem našel velký pytel peněz. Don ví o Frankovi, Tome. I o ty kurvě. Kurvě? Myslíš tu svoji holku? To ty jsi nechal žít. Je mi líto, Tome. Ale náš biznis má jasný pravidla. Ale je to škoda. Don Salieri tě měl vážně rád. Na tvým pohřbu si oba pobrečíme. Připadáš si teď bůh ví jak loajální. Ale tak to není. Máš jenom strach. Možná. Ale kdyby ses čas od času ohlídnul přes rameno, mohl si žít ještě krapet díl. S Bohem. Ať moc netrpí, hoši. Je to kámoš. Jsi jenom zmizel, Same. Biznis je biznis, Tome. To ty víš nejlíp z nás všech. Dneska už žádný další kámoši neumřou, Tome. Jenom ty. Pojďte se ho. Bude mi chybět to naše tlachání na baru. Ha, nebudu. Byl jsi dobrý chlap, Tome. Fakt dobrý. Je to škoda. Došli mi náboje. Kryjte mě. Dostal jsem tě. Yeah.
Tak se předveďte, hoši. Viděl jsem ho. Je mi líto, Tome. Udělal bys to samý. Žádný bokovky. Jedno z mála pravidel, co máme. Teď chcípneš troškáři. Jsme tě zmerčili, kámo. Okamžitě sem! Kryju se! Zraněj! Je přímo tam! Ohnivá bomba! Na něj plameny! Thank you.
a smír se s tím, co tě čeká. Ušetříš mi čas. Běžte na lepší pozici, běžte! Je přímo tam! Musím se schovat! Ne, prosím! Kdybys měl k Donovi nějakou úctu, tak bys to zkousnul. Chytej! Jdi do hajzlu, Samé! Vím, že bys udělal to samý, Tomé! Sakra, dítě, já vím, že jsi udělal to samý! Začíná se to vyostřovat, hoši. Sejměte ho! Docházejí ti lidi? Ještě to neskončilo, Tome! Salieri nás bral na úl! Možná tebe, ale mě? Já na to jdu chytře!
ostudou celý rodiny. Tady! Šťastná trefa, Tome. Ale na Fetu je dobrý, že ti dokáže zaplatit spoustu chlapů. Cejměte ho, hoši! Běžím se, Chris. Zlikvi. Chris. Už tě tenhle život nebaví, Tome, já vím, už to v tom je roste roky. Ale teď už existuje jediná cesta ven. A já jsem ten, kdo tě na ní pošle. Můžeš utéct, kam chceš. Salieri si tě vždycky najde. S
tímhle životem nemůžeš jen tak skončit. Ten se žije až do konce. Jsem rád, že jsi zkoušel pracující čas vážně, ale tenhle boj nemůžeš vyhrát. Víš, co si myslím o Sáře? Takže víš, že... Pomoz mi s tímhle chlapem, Tome. Tentokrát tě nikdo k doktorovi neodtáhne, Same. Teď mě zabiješ, a co Don? Ten po tobě nikdy nepřestane jít. Když mě necháš naživu, řeknu Salierimu, že jsi mrtvej. Můžeš zmizet. Stejně jako Frank. Byl bys chytřejší a zůstal zašitej. Ne? Co se mu stalo? Zašíval se v Evropě. Ale byl blbej. A začal sázet na psí dosti. A viděl ho přitom přítel rodiny. Takže Salieri za ním poslal lidi. A jeho rodina? Anože. Nedokážeš to, co? To ten hlásek, co máš věčně v hlavě. Možná zní jako tvoje očička. Nebo Sára. Co ti říká, že to nesmíš zmáčknout? A ty pak nevíš, co s tím. Pokaždý, co odevřeš hubu, je to jasnější. Ale že jsme se nasmáli, co? Vzpomínáš, jak jsme... Já, ty a Pauli... Chápu vaši situaci, Tome, a rád bych vaší rodině pomohl. Ale pokud nebudete chtít svědčit u soudu, nic s tím nezmůžu. Tomu snad rozumíte. Budete sedět na té lavici a dívat se na Salieriho, Ralfa, Vinnyho, možná i Sáři na tátu. Tak nevím, jestli na tohle máte žaludek. Udělám, co bude třeba. Ale mojí rodině musíte zajistit novou identitu a dostat ji co nejdál odsud. No tak to moment. Od toho našeho tlachání k novému životu pro Sáru a dcerku je hodně dlouhá cesta. V tom případě tu mrhám vaším časem. I svým. Potřebuju z města. Hele, Tome. Já mám taky rodinu. Ženu a 4 kluky. Všechny těsně po sobě? Jo. Takže rozumím, čím si procházíte. Neustálej děsivý strach, jestli někdo z nich odejde dřív než vy. Ale tohle bude největší případ, jaký kdy tohle město zažilo. Může se to táhnout roky a nevím, zda vás tak dlouho dokážu ochránit. S tím, jak to tam u nás vypadá. Všichni musí něco jíst, ne? I zasraný policajti. Jen si být upřímnej. Několika lidem u nás můžu věřit, ale moc jich není. Jestli si mám vybrat mezi sebou a váma, tak ze svojí ženy vdovu dělat nechci. A držet při životě vás nevidím jako morální povinnost. Ale zkusím to. Vím, že se mi snažíte nakukat,
že tady vůbec o nic nejde. No ale teď mluvíme o celý vaší kariéře. Ať už já skončím jakkoliv, živej nebo mrtvej, vy budete ten, co rozlousknul Morella a sundal Dona. Salieri bude váš odkaz. Nemyslete, že mě znáte, Tome. Salieri patří za mříže. Já vám pomůžu, pokud vy pomůžete mně dostat ho tam. To je celý. Tak to bude muset stačit. Kdysi dávno, v úplně jiném životě, mi někdo řekl, že rodina je pro člověka jako Achillova pata. Jeho největší slabina. A možná měl pravdu. Protože všechno dobrý je špatný. Co jsem kdy udělal, jsem dělal pro svou rodinu. Otočil jsem se zády k lidem, který jsem považoval za přátelé. Dodržel spoustu nelehkých slibů. 8 let strávil na prostý samotě. Snažil se najít sama sebe, abych se vrátil domů. Jako lepší manžel, jako lepší otec, lepší člověk. Ale teď, když jsem o kus starší a jen krapet moudřejší, už chápu, že rodina je naší největší slabinou, ale zároveň největší silou. Ráno nás tlačí ven z postele. Nutí nás honit se za sny, i když je nikdy nedokážeme dohonit. A nedovolí nám padnout, i když jsme příliš vyčerpaní udělat další krok. Pan Angelo. Ano. Pozdravuje vás pan Salieri. Tommy! To je dobrý. Teď už jsi v bezpečí. Všichni jste v bezpečí. Pamatujte, že peníze, práce i nejlepší kámoši přijdou a zase odejdou. Ale rodina je věčná.